Proč o tom nikdo nemluví? Den, kdy se Ježíš zjeví z nebe v planoucím ohni. Nepřichází potichu. Žádné jesle, žádný osel. Obloha se rozpoltí, oheň vyšlehne a on se objeví, ne sám, ale se svými mocnými anděli, divokými a zářivými. Toto je okamžik, kdy padne spravedlnost. Pro ty, kteří ho odmítli, ignorovali jeho hlas, posmívali se jeho jménu, to bude hrůza. Ale pro ty, kteří mu důvěřovali, úleva. Konečně. V2. Tesalonickým 1,7 se píše. Pán Ježíš se zjeví z nebe v planoucím ohni se svými mocnými anděli. Tohle není jemný návrat. Je to král v slávě, soudce v ohni, spasitel v moci. Každé oko uvidí, každé srdce se zachvěje, každá lež zmizí a zůstane jen pravda.